Tak tady se díváme, že se nacházíme u písečného přesypu u obce Píst, který byl v roce 1951 vyhlášen jako chráněná přírodní nějaká památka. Tato přírodní rezervace je významným geologickým útvarem ve středním Polabí. Je pozůstatkem polabských písečných přesypů neboli dun, které se vytvořily během čtvrtohorních dob ledových. Žije zde zajímavá mikroflora a hmyz, z něhož nejznámějšími druhy jsou mravkolev a kvapník. Je zde vysázena borovice a akáty. A uchovalo se zde také mnoho pískomilných rostlin. Tak tady jsme přišli na tu písečnou dunu, která tady skutečně takhle na kraji lesíka je. Údajně je stále ještě v pohybu, to znamená, že vítr ji dokáže nějakým způsobem přesouvat. Tak, jak ji přesouval právě kdysi a jak se přesouvají duny na pouštích. No, tadyhle se můžeme podívat na mapu, kde se nacházíme u Nymburka. A co tady žije? Datel černý, mravkolev obecný, síkora parukářka, žluna zelená, paličkovec šedavý tady roste a roste tady pavinec obecný. Samozřejmě se jedná o evropsky významnou lokalitu a je to prostě tady před náma. Je to velice zvláštní záležitost. No, takže jedná se o poslední dunu, kterou má na svědomí tady Labe, která se zde dochovala a proto je to významné místo a evropsky chráněná lokalita. Ono se potom samozřejmě dá chodit, protože se s tím téměř nedá nic udělat. Je to prostě hromada písku za vsí, ale právě kvůli těm endemitům taky, který tady žijou a rostou, tak je to chráněné.